Takže čusy, tady mám a já vás dneska vítám do videa. Dneska to je takový video a dneska to bude unboxing. No, dámy a pánové, určitě znáte tuto věc. Počkat. Ještě blížen. Tohle je fidget spinner. Spinner, pardon, já tomu furt říkám spinner, nebo mě je to starožky takhle lepší to říkat. A jinak dneska to je unboxing druhý unbox. A jinak dneska si se naučím triky, který já vám dneska naučím. Tak umím to Enosa a koupil jsem se to dneska. Ano, takže já vám to ukážu. Tak, tady dáme to. Jestli jen tak. Tak, tak. Tak, to první musím nastavit, takže já to stopnu a čus. Čus. Tak jo, jak jsem to tak nastavil a... Teda ano. Tak, teda. Tak, dneska vás naučím triky. Tak, tady vidíte. Fidget spinner. Teda spinner. A také se to točí. Mám to i na palci. Jo, zkusím to. Na prstu. Ale... Na prst a šedničku. A tečka. No tak nic. Takhle. Vidíte? A pak to umím také na zem. A počkat. To já nechal kudu. Tak ne, je, dobrý. Za to se vidíte, nebo ne? Tak je pouze mi to ještě umím. Počkat, jestli mi to také dal. Takže se to bude točit. A ještě by se s tím naučil ještě jeden trik. A teďka vůbec nevím jaký. A jako... To je tohleto, se dá dát pryč. Vidíte? Vidíte, že to je bez toho. Vidíte? A... To tam já to tam zase dám teda. Aby se neřekl, že se to rozbijím. No. A prostě. Tak je vidíte. Tak první já se to naučím. Teda. Fidget spinner. Píše se to fidget spinner. Takže takhle. Takže musíte mít prst. A pak... Tak se tam švihnout. A tady, tu ruku, nevím, na jakou stranu je vám to pohodlný. Je na tuhletu. A, no, jako na obě dvě, takhle. A jinak, máte tuhletu ruku a prostě to tam musíte chytnout, takhle, za tohleto. Jste vidíte? A teda, pak děláte tohle. S tím tím. A pak se to také bude točit. Můžete to také nějak zkusit. Třeba na časopisu. Třeba. Takhle třeba. A teda. Podle mě. Ještě nevím, co bych udělal jako za trik. S tím takhle. No, trochu to už šlo jako. Takhle. Já jsem chtěl zkusit ten trik. Prostě, že by to prostě šlo. Že by to prostě chodilo. Tak ještě jednou, jdeme. A ještě, počkat. A ještě tento trik. Vidíte? A teda, ano. A teda ještě takhle postavíme. Takhle. Vypadá to... Ta-da-da! Jako v Happy Wheels. Tak
počkej. No, tak jo. A ano. A teda, jestli se toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či komentář. A u dalšího videa zase čau.